Dobrovolníci v Klaudiánově nemocnici plní vánoční přání pacientů na oddělení následné péče. Až do 15. prosince organizují sbírku dárků, jež udělají radost lidem, kteří nemohou být o Vánocích se svými rodinami. Naši dobrovolníci pravidelně pořádají akce pro pacienty, ale my jsme se letos poprvé rozhodli, že uděláme takovou speciální adventní vánoční akci právě pro pacienty oddělení následné péče, protože si uvědomujeme, že v tomto období je obzvlášť pro pacienty těžké být na nějakém oddělení uzavření, je to pro všechny složité. Proto jsme vyhlásili výzvu směrem k veřejnosti, aby nosili různé dárečky pro tyto pacienty. Mohou nosit ponožky teplé, polštářky, deky a různé drobnosti, které uznají, že by mohly udělat radost právě těmto pacientům. Ještě je tedy několik dní čas. Nemocnice dárky vybírá až do úterý 15. prosince. Je potřeba ten dárek přinést přímo naší koordinátorce. Centrum dobrovolníků sídlí v budově porodnice v ulici Boženy Němcové. Dobrovolnické centrum Klaudiánovy nemocnice je možné kontaktovat i telefonicky, a to na čísle 731 542 877. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.